jsou tady Velikonoce. Taky jste se tak těšili? No, když je pravda, že letos to bude asi trošku divný. No dobře, velikonoční tradice si letos asi tolik neužijeme, ale přesto, nepřijde vám na Velikonocích něco zvláštního? Stejně jako všechny velké otázky, i za tohle se skrývá tajemství epických rozměrů. Jako, jak vznikl vesmír, nebo co je smyslem života, nebo z čeho jsou marshmallow? Jednoduše řečeno, jíme čokoládové zajíce, protože jíst čokoládového ježíše by bylo takové trošku jakoby, no prostě něco tam hapruje. Navíc zajíce taky symbolem zmrtvých vstání. Nemá totiž oční víčka, tak to vypadá, že nikdy nespí. Asi takhle. Prostě zajíc je symbolem věčného života a že z čokolády, tak to je jenom plus. I věnování krásně malovaného vajíčka vašemu otravnému kamarádovi má své hluboké kořeny. Vemte si, že nejstarší nalezená kraslice má už 2300 let? Její konzumaci proto důrazně nedoporučuje 9 z 10 odborníků na Velikonoce. Dávat si v tomto období vejce vymysleli už staří Egypťané. A protože to bylo něco jako TikTok tehdejší doby, no prostě všichni chtěli být trendy, tak to začali dělat taky. Zatímco egyptská civilizace zanikla už dávno, tak vejce si dáváme dodnes. A za to dáváme palec nahoru. Hodně dobrá otázka. Kdybych měl hádat, řekl bych, že je to asi kvůli tomu, aby měli lidi motivaci koupit si kalendář. Jo, myslím ten papírový. Kdo by si jako celý rok pamatoval, že Velikonoce připadají na první neděli po prvním jarním úplňku po rovnodennosti, což vychází na březen nebo duben? No jo, ale proč to tak je? Za prvé, Velikonoce jsou svátky jara, musí to tedy být na jaře. Za druhé, Velikonoce jsou svátky zmrtvých vstání Ježíše Krista, což se stalo v neděli. Musí to tedy být v neděli. No a za třetí, Velikonoce jsou svátky nejenom křesťanské, ale taky židovské. V čemž je trošku zakopaný pes. Židovský kalendář je totiž úplně jiný. No a proto se lidi už dávno domluvili, že Velikonoce prostě stanoví první úplněk. A je to snadný jako packa. Proč jsem nad tím strávil hodinu? Tak tohle je zaručeně ten nejoblíbenější zvyk. I když holky na to možná máte jiný názor. Zkrátka, na velikonoční pondělí kluci šlehají holky pomláskou. Geniální! Pozor, zpráva pro holky. Důležité je, abyste ten výprask dostali pomláskou ze skutečně mladého verbového proutí. Pomláska je totiž od slova pomladit. No a jenom pravou pomláskou tohle platí. Ta umožňuje to kouzlo, že budete celý rok mladé, veselé, zdravé, veselé a... No prostě šňůrou od počítače tohle neplatí. A jen tak by the way, tenhle zvyk se dodržuje fakt jenom u nás a na Slovensku. Divnější než naše mrzkačka už jsou snad jenom norské tradice. Tam totiž o Velikonocích frčí vraždy. Tedy jako detektivky. Jsou úplně všude. V televizi, v novinách, dokonce i na krabicích s mlíkem. Přitom tohle krimi šílenství začalo docela náhodou. Jistí dva mladí spisovatelé napsali v roce 1923 detektivní příběh o studentech, kteří přepadli vlak. Vydali knížku právě na Velikonoce, a to stylově. Měli velkou reklamu na hlavní stránce největších norských novin. Jenomže lidi to nepochopili. Mysleli si, že je to pravda. No tak to vzbudilo opravdu velké halo. Na druhou stranu, právě díky tomu se detektivky staly součástí Velikonoce v Norsku. Jednu věc si ale fakt zapamatujte. Velikonoce jsou pro křesťany úplně největším svátkem z celého roku. Proč? Když na Vánoce dostanu víc dárků a ještě mám další prázdniny? Jo, jasně, ale o tom to není. Na Vánoce se Ježíš narodil a na Velikonoce byl ukřižován a pak vstal z mrtvých. A uznejte, to je hodně velký zázrak. Přátelé, doufám, že jste se zase něco zajímavého dozvěděli a snad si Velikonoce užijete i přes tady tu věrovou situaci. Mějte se zkrátka fajn a zase někdy. Čau. We'll be right back.